Jak je na tom včelařství v Libereckém kraji? No, v Libereckém kraji to včelařství docela tak se rozvíjí, ale jak se říká, jde to, ale dře to. Protože máme problém hlavně s mladýma včelařema. Pokoušíme se získat teda jako mladý včelaře, protože přeci jenom ta věková struktura už je taková opravdu hodně na hraně. A dědí se to takhle z generace na generaci? No, ve většině případů to tak je, ale taky zase jsou i oblasti, kde teda nikdo nic nedědí po nikom, nebo zkrátka nejde dál do toho včelařství, že ho nezabývá se s tím, protože ono to není tak lukrativní, jak si někdo myslí, že jo, tak přeci jenom těch zájemců někdy není tolik. Ani to není jednoduché, vlastně to musíte věnovat spoustu času. No, je pravda, že nějaký čas to zabere, ale je to takový zajímavý koníček. No. A tu mládež, čekáte, kdo za vámi přijde, nebo sami agitujete nějak v rozsáhlejší míře? No tak my spolu s Libereckým krajem se rozjel takový projekt, jo, kde teda jako se dělají návštěvy u včelařů těch dětí. Je to ze školek i ze základních škol. No a tam poznávají, jak se to včelaří, no a tím pádem potom i někteří vstupují do těch včelařských kroužků, no a takhle se to včelařství rozjíždí. Kde si můžeme koupit regionální med? No tak ten, kdo produkuje med, no tak místní lidé většinou to prodávají ze dvora, přímo zákazníkům, no a nebo takhle se to prodává na tržnicích, na různých takových podobných akcích. Kolik podobných akcí do roka se zúčastníte? No tak je to různý, že jo. Já jezdím na nějaký tyhle sty, kde se vystavují regionální potraviny, no a nebo potom teda jsou nějaký ty trhy, takový ty místní nebo tak, no tak tam se zúčastním, no, ale jinak hlavně ze dvora prodávám. A dokážete uspokojit poptávku? No, já si myslím, že no, z větší míry jo, ale stává se i je období, kdy už teda med kolikrát není. No, ale jinak to docela jde.